Čaute lidi, tady Trexy607 a vítám vás u nového videa, dlouho fakt nevyšlo, bo jsem byl někde, nevím kde. A dneska si zahrajeme Muzbravu, protože Pravko vám asi nechci ukazovat. Ne, že tam jsem noob, ale prostě nechci se hrát na Minecraftu. Si Dom Experiment. A dnešní videu si otevřeme od Shelly až po Kenjiho. Takže jdeme na to. Musím tak. To bude fakt dlouhé video. Jo, to jsem chtěla otevřít, počkejte, to jsem chtěla otevřít. Bo mám 4 tyto kozičky, tak jsem koupil krouba. Ano. Já vám ukážu, jaký jsem měl skin na Sandy. Na Sandy, nebo je zkrátka Sand, jsem měl tady toto jsem měl a měl jsem i už nic, to je normální, no, já si to koupím, ale dneska o brawlerech, takže kupovat skiny asi teď ne, mě to nezajímá. A já vím, že jsem úplně rozmazlenila nic. Halo? Mně se to trošku háklo. Jo, aha, takže musím jo. A ukážu vám, jak to vypadá. Jo, a v normálním Brawl Starsu mi nebudete věřit, ale mám Finxe, jo. V dnešním videu to uvidíte, jaké brawlery mám. Mám jen fakt málo, ale dobré pohárky. Ale často používám v tom normálním Brawl Starsu Edita, takže to moc jako ne. Juju, ale kdyby se jmenovala GG, tak bych to dal. Tak to bych fakt dal. A mě to nezajímá. Ani tě nerozumím, takže kolik ještě? No jako moc toho zbývá, no, to bude velké video, takže jdeme připravte se. Potom bylo kupování skiny, další video. Takže dámy a pánové, no nevím. Já za 10 000 odběratelů, tak se odhalím úplně celý. A jakože celý obyčej, abych už nemusel skrývat. Draco, jo. A po kupování skinech si zahrajeme Roblox, ale že se nemůžu dotýkat barev těch, co nám určí, jinak zemřu. Takže se fakt těšte. Pomoc, to nechci kupovat.
kit. Kolik ještě? Jo, aha. Potom bude další díl, takže se nebojte, že prozatím, jak máte hodně brawlerů, tak koukejte. Kolik mi ještě zbývá? Jo, ale to nechci řešit teď. Všimli jste si, že Sir G zní jako Grimrock Freddy? To mě ani nebere, to mi nebere hlavu, fakt. Já, ale krova jsem si kupoval. Nebo ne, ano, ne, nekupoval. Já jsem si místo ní jsem si koupil Jane. Tak Jane. Ne, Sandy. Já jsem místo krouba koupil Sandy. Což nevadí, protože Sandy je poslední nejlepší bravo z Legendary, takže já mám úplně všechny legendy. Oh man, the Facket, potom Mythika, potom Epika, super rare a potom rarky, což asi nebudou. Jo, počkat. Říkám, jo, epiky, super rarky a ještě rarky. Takže 49, ok, rychle. RT, ok, RT. Nezajímá. Oh. Jo, a nedívejte se, je to nůl s bravkou, takže nezajímáš mě. Jo, a Fenga mám v normálním, takže takže Squeeze, so cute. Takže mě upraví Squeak. Proč někteří brawleři vypadají tak cute? Třeba Rufus. Takže Taru mám tež. Taru tež mám, takže mám mytiku. Takže jako
Max. Stranger Things Max. A jo. Oh, tak to nic, no. Máš hrát stromy, se nedivím. Oh my god, pomoc, já už mám moje ruce v prdeli. Jo, tu jsem tež měl o Vánocích, ale mě se vymazal ten bravko. Takže aspoň se můžu... OK. Hank. Rychle. Ash. Lola. Bingo. A další, neboli Bonnie ze FNAFka, OK, nechápu. Edgara, kdo by neměl Edgara, ty vole, kdo by neměl Edgara. Tak jako je to nově stále, tak se nedivím. Zbravko je nově stále, takže... No nic. No tak to no nic. To se stává z toho nejhorší. To je takový malý opening. Já cítím se moc dobře. Jo, podotýkám, včera mi bylo zlé, takže jsem nemohl do školy. Já jsem v pátek nemohl do školy, ale mám vízo. Mám vysvědčení. Bo mi to přines kámoš. Prali se o mě, nevím proč. Prali se o mě, nevím proč. To je jako kdybych byl normálně na Slovensku a bratranec s bratrancem se prali o mě, což je podle skutečných událostí. Že oni, teta říkala, že mě mají rozdělit, jakože na pár dní, ale oni se mlátili a už jsme zjistili, kdo bude u něho a kdo bude u něho. Takže 5 dní jsem u bratrance prvního bratrance. Jsem u prvního bratrance a potom druhého 5 dní. No nic. No, proč vůbec otevírám? A jo, vlastně. To je všechno pro toto video, prozatím to vypadá takhle, protože se to musí odemknout od Jessie, takže... No, musí se to odemknout od Jessie, počkejte, počkejte. Dynamite, počkejte. Jo, vlastně, já jsem neodemkl kvůli té blbé Jessie.
To se vymknu normálně všechny, víš co. Tak to no nic. To už je moc. To musí stačit, to stačí. Dáme a pánové pomoc. No konečně. Aha, 8-bit je... Ještě jeden super rare brawler a... Zase to už můžu koupit, ne? Jo, a... Co je? Takže to je všechno pro toto video. Zanechte like, odběr a Brawl Starský se loučí a čus!